Dobrý den, chtěl bych vám představit mýho nejlepšího kámoše, jmenuje se Walter P22. Je to poloautomatická zbraň, neboli pistole. Zásobník má 7+1. Je to 9 mm, to už jsem asi řekl, že jo. Je to hrozně odlehčená zbraň, je velmi lehká, má 650 gramů. Co bych k tomu ještě dodal? Má to pojistku, to je jasný. Když chcete střílet, vodorovně, střelba. Tady ty drážky slouží k tomu, že si tam můžete dát buď lampičku takovou, anebo je to dobrý na laser. Pak se dá přidělat ještě nahoru i hledí, jakoby dalekohled. Je to slitina, je to plast plus nějaký drcený železo, nebo co je to, polymer nějaký bláznivý. A je to velmi dobrá zbraň. Fakt dobrá. Rozebírá se tímto způsobem, že si vemete tady takhle, odchlípnete si to pojistku a způsobem že když to natáhnete a dáte nahoru tu prdel, tak se vám to takhle krásně zabere. Je to prostě, já nevím, to byste museli vidět, ale je to železo, ale není to železo. Je to prostě polymer. Walter P22 je nejlepší zbraň na trhu, co se týče střelných zbraní. Nebo druhá, nebo třetí, prostě je nejlepší. No. Je to fakt bomba. Když si budete chtít zastřílet, vyberte si Waltera. Walter je fakt dobrý. Nekope tolik, jak kopou ostatní zbraně. Výustí má 350 metrů za vteřinu. Je to lehoučký, no prostě paráda. Takže jestli budete něco potřebovat, jakože náhradní díly, nebo budete chtít Waltera, neváhejte, jděte do toho. Je to fakt dobrá zbraň. To je celý.